A teď už tedy dovolte, abych vám představil ty, kteří se podíleli na vzniku tohoto celovečerního výročního rozhovoru. Ten sen mě malýho kluka byl dělat sci-fi, ale nikdy bych neřekl, že se to povede jako můj první film. Ta velká zodpovědnost udělat v Čechách film, za který se nebudeme muset stydět, který bude opravdu konkurenceschopný, to bylo velký břímě, ale zároveň nás to donutilo celý štáb dát za sebe to nejlepší a skutečně natočit chytrý film, který bude zábavný, strhující a diváky bude určitě bavit a myslím si, že přináší i dost zajímavých myšlenek. Řeší zásadní filozofickou otázku, která nás podle mě možná opravdu bude čekat a jednou to sci-fi nebude. Je to strhující příběh, velmi dobře napsaný, velmi dobře zpracovaný i vizuálně. Celý ten film tady ještě nebyl. Kdybych byl divák, tak prostě minimálně čistě ze zvědavosti jako bych si do kina zašel. Vás, který baví sci-fi, tak rozhodně jděte, protože si myslím, že to není jenom na oko, ale je to, má to i hloubku. Podle mě to je obrovská pecka, všechny zvuky. Fakt stojí za to vidět.